Dobrý večer. V poslední době se na mě množí dotazy, jak se v této nelehké, zákeřné a nejisté době vypořádat s něčím tak důležitým, jako jsou osobní finance. A není divu, současná situace skutečně není jednoduchá. Já jako zkušený finanční poradce, a nejen finanční, samozřejmě rád pomůžu, poradím a někdy za to ani nic nechci. Rozhodl jsem se natočit toto video, protože už jsem nemohl vydržet všechny ty nesmysly, které ve veřejném prostoru zaznívají. A chtěl bych pár věcí vysvětlit. Někdo říká, bude hůř. Někdo říká, ano, bude líp. Někdo říká, hůř už bylo. A někdo říká, líp už bylo. Někdo říká, akcie půjdou nahoru. Někdo říká, ropa půjde dolů. Někdo neříká nic. Někdo naříká. A někdo taky říká, že to říkal. Jak uchovat hodnoty? To je ta hlavní otázka. Ty skutečné hodnoty, a to bych byl rád, aby jsme si všichni dnes uvědomili, jsou ne na našich účtech, nebo na našich akciových obchodních účtech. Ty opravdu důležité hodnoty, na kterých záleží, jsou v našich srdcích. Ano, je to krev. Já každému doporučuji, aby si dělal zásoby krve. A nemusí to být jenom kanistry, i když ty jsou dobré na přenášení. Ale petky, nějaké staré obaly od sušenek, takové ty pixly od Granka, prostě cokoliv můžete, naplňte to krví. Pokud někde máte domácí bazény, neváhejte vypustit všechnu vodu a napustíte tam krev. Protože krev je to, co nejlépe uchová jakoukoliv hodnotu. Dnes, zítra i pozítří vždycky se budou dělat transfuze. Infuze, firmy před krizí i po krizi dělají fúze, prostě fúzuje se pořád, takže ta krev tady bude potřeba. Já sám osobně si pouštím žilou, hlavně s nohou. Tam už jsem vypustil opravdu, nebojím se to přiznat, prostě několik litrů za posledních několik týdnů. Pravda, nemůžu teď kvůli tomu chodit, ale jak všichni víme, je karanténa a kam bych chodil. Takže do budoucna mohu každému doporučit, aby měl aspoň nějaký ten kbelík krve, protože tato hodnota hodnotu nestratí. Buďme rádi, že jsme v Čechách, protože jsou země, které na tom opravdu nejsou dobře. A v takových zemích by nikdo z nás dnes nechtěl být. Slyšíme to denně z novin. Španělsko. Itálie. Velká Británie. Polsko. Buďme rádi, že jsme tam, kde jsme a že jsme na tom tak, jak na tom jsme. Protože i když někdo říká, že bude líp, pravda je taková, že to není pravda.